Hnízdil a Šíša. To byli moji kamarádi. Moji nejlepší kamarádi. Byli jsme pořád spolu. Stůj! Tak a mám tě. Pane, to jsme udělali my. Jo vy? Tak to si spolu vyřídíme, pánové. No pojď, pojď, všichni pojď. Za jednoho a jeden za všechny. To bylo naše heslo. Ty ruce velice volně. Ramínka dolů, prosím. Helenko, hezky. Výborně, a budeme točit. A budeme točit, točit, točit. A ruce nahoru. A podíváme se za nima a balance, balance. Kluci, Pajerová. Tak a na releve, na špičky. Nic nás nemohlo rozdělit. Aspoň jsem si to myslel. Do plie a do grand plie. Vypatlanej. Jo, ty jsi zasměla vlasy? Jo. Pojď, Pindíku. Vitamíny k snídani jsou základ. Nepodpírej si tu hlavu. Ty si ji taky podpíráš. Já můžu, já v ní něco mám. Je těžká. Žofinko, papej. Papej, oni by ti to snědli, víš? No. Josefe, rohlíky. No, rohlíky. Dobré ráno. Ceny pohonných hmot jsou nejlevnější za poslední tři. Tak já jdu. Ahoj. Ahoj. Tak čau. Dopij ten čaj. Já nechci. Ta holka vůbec nepije. No jo. Tak Bajerová, chce to trochu přemýšlet. To přece tak jednoduché. No tak soustřeď se. Už tu máš dvě pětky. Tak Bajerová,
Když 20 krav za jeden rok sežere 1000 metrických centů sena, kolik kilogramů za jeden den sežere jedna kráva? 14. Dobře. A jak jsi na to přišla? Jen tak odhadem. Ale já chci vědět postup. Postup. P-O-S-T-U-P. No postup přeci je, že 20 krav sežralo za rok 1000 sena. No tak jedna kráva sežrala 14. Čeho 14? No 14. Buštu? 14 buštu? Nebo snad jitrnic? Buštu ne, krávy jsou přeci bíložravky. Tak asi si budu muset promluvit s rodiči. Máš další pětku. A kdo bude příště napovídat, dostane pětku taky. Heleno, kluci, počkejte! Ženete! Hej, proč jsem mohla zátiší? Brácha je ale podvodník. Chodí se na obědy a doma dělá, že umírá hlady. Čau, ještě mám jitrnice. No. Čau, těž to mám. Ale musela ty jitrnice. No jaký, no. Já mám bílé žravky. To je ten. Co to je dneska? Zaplivaj. Vypadá to jako rozemletlý strupy s lanama. Tady je. Majerko, ještě povyrostou prsa, jak mi pošle SMS-ku. No, Franto, uklid to. On si začal. A co ty tady děláš, Josefe? Ty jsi se přihlásil na obědy. No, divočuť. Já bych se s ním rozdělila. Padej. No tak padej. Jo. A já? Já řídil traktor. No a co, babičky řídí traktor normálně 5letý děti. Josef, on nic si nepřišel. Byl to hrozný blivajs. Kdybys Helenu chtěla vysvětlit tu matiku, tak já bych... Mi to při obědě už vysvětlil, nic na tom není. Je to jen hrozná nuda. Hele, jak se mi to dostalo do kapsy? Nějaký pejsek. To bude asi nějakého prvňáka. To je přece tvoje, Josefe. Přece jsi měl taky takovou, úplně stejnou. Tak je to tvoje? Tak dík. Tak čau, kluci. Uvidíme se na kreslení. Prosíme, pozor. Na první koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9311 ve směru Praha-Libeň, Praha-Věchovice, Úvaly, Český Krok, Poříčany, Pečky, Pelin, Kolín, Celou a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 11.50. Ahoj, tati, venku. Jdu ze školy.
Nic, neskoušeli, v pohodě. A co ty? Ale přece jsi říkal, že tenhle týden budeš mít čas, že půjdeme do kina. Tak se měj, ahoj. Počkej, ještě ne, Šíšo. Co myslíte? Teď tiše. Jsme trapný. Nejde. Jasně, takhle to dál fakt nejde. Chodíme za ní, jak stát volu, tak za ní nechoď. Ty za ní nechoď, já si můžu chodit kam chci. Jo, Hnízdil si může chodit kam chce, jako já a Šíša. Jsme čtyři a Bajerová jen jedna. Kdo z nás od ní dostane první pusu, bude za ní moc chodit, jak bude chtít. Ale jiný za ní chodit nebude. Tak jo, plásnem si. Tak jo. To je dobrý, Josefe, dobrý. Tak pojď, Sašo. Máš zavřený oči? Uh-huh. Moje maby. Nekoukáš? Nekoukám. Nekoukáš? Ne. Ne? Nekoukám. Nekoukej. No ale teď koukáš. Ne. No, ne, ne. Ne, to pak není překvapení. Tak. Tak. Už? Ne, ještě ne. Povotoč se, povotoč se. Tak. Tak. Už. Jo. No ovšem. Co? Pozor, to je fakt pěkný. Líbí? Mhm. To je úžasný vzor, to je dobrý. Tobě se to nelíbí? Pěkný, jo, líbí. Líbí? Líbí, vážně. Počkáš to na poprvu jen. No. Tam nepřijde žádný molitan. Ne. Ne. To ne. Tam přijde africká tráva. No. Já jsem na to pyšná. Je to dobrý, vážně. Škoda, že maluješ jenom na látky. Máme ještě něco k jídlu? Pane bože, to už je tolik hodin. Já jsem chtěla udělat karbonátky. Víš co, skoč nahoru za Vendulkou. Ona ti zatím něco udělá, jo? Zase. Ať toho udělá víc, taky bych si něco dal. Já to prostě nestíhám, no. Nestíhám. Dobrý den. Dobrý den. Vy si to tady chcete pronajmout? Ano. Tak to musíte za panem Bílkem. Ale zrovna není doma. A naši stejně říkali, že je to tam vlhký, tmavý a smradlavý. No ano. Tmavý, vlhký a smradlavý. Moc hezký. Pan Bílek je moc mlsný. Ze všeho nejvíc má rád hady. Když jsou naši pozadu s placením činže, tak mu přinesou pár hadů, a on jim počká. Tak mu jich taky pár přineste. Bude rád a určitě vám sleví. Rozumíte? Ano, já velmi rozumím. Děkuji. Ano, hady. Přili jsou pro pan Milek hady. On bude šťastný
Já budu mít krásný víc a čaj od nás. Děkuji, chlapče. Není zač. Počkejte, pane. Ne, abyste mu přinesl živý hady. Já myslím gumový. Ty má pan Bílek rád. No ano, ano, gumový, já vím. Počkejte! Had není hadice, rozumíte? Ano, had není hadice. Jako kráp není krabice. Nasledanou. Co to blekotal? Jaký kraby? Jaký krabice? Co to vůbec chtěl? Mám strach z odpadnění. Je, Josef! Ahoj, miláčku. No ne, ty se ale vyrost. Vendo, udělej mi něco k jídlu. Máma ti to zkazuje. Nejsem žádná tvé služka. Mám hlad? Moc to na mě nehraje, co už jídelně. Nejed. Budeš tlustej. Ty jsi ale vošklivá, Vendulo. Chudáček Josífek musí pořádně jíst, aby vyrost. Pojď, já ti udělám něco dobrýho, když je na tebe ta tvoje sestra tak zlá. Na co bys měl chuť? Na kašičku? Na holičičku? Pojď ke mně. Jovko, nebudu jako má. Do Zdobinské ulice. Zdobinská. Ne, to jste úplně špatně, slečno. Ne, nejlepší bude, když si tam nesednete na 14. Pojedete na Karlák a tam už se potom musíte zeptat. Jo, děkuju. Jo. Tak a ještě Karotku. Tu máme ze své zahrádky. Tak. A je to. Děti, a než začneme malovat, tak se ještě podíváme, jak například Vlámové dokázali přenádherně taková zátiši zachytit. Podívej, Lucko, tady třeba to granátové jablko, vidíš? A nebo se podívejte zase tady třeba na to zvláštní světlo. Tady, tady, ty odlesky, vidíš? Tady. Tenkrát určitě muselo svítit sluníčko a malíři někdy čekali na takový svit i několik dnů. Ale no tak děti, na tom není nic k smíchu. Člověk má skoro chuť do těch jejich obrazů zakousnout, viď? Dala bys jsi, co? Manželko, ten obrázek vypadá, že není malovaný, že to je fotografie. Správně, Filipe. Tehdejší malíři se snažili co nejvíce přiblížit skutečnosti. Třeba tady, podívej. Moucha. Vidíš, ano? Malíři baroka byli fascinováni detailem. Paní učitelko, prosím vás, je na tom obrázku tak nějaká ryba? Ale ano, Ivanko, dary moře byly častým námětem zátiši. Podívej, rák! A paní učitelko, malovali taky nějaký zbraně?
Takhle namalovanou žábu jsem ještě neviděla. Malířům té doby mohlo jako předloha vlastně posloužit skoro cokoliv. Třeba i žížava? Ano, třeba i žížala. A co blecha, pančelko? Ale prosím tě, co je to za hloupost malovat blechu? Ale Bajerová. Dej mi to psaníčko, ať se taky pobavíme. No tak, bude to? Vstaň a ukáž ruce. Teda Bajerová, ty si skutečně koleduješ o dvojku schování. Dej mi Žákovskou. No a vy malujte. Šup. Maluj, maluj, maluj. No, maluj. Hezky maluj. Barbaři. Bata, aby se žrala zátiště. Prosím tě, no. Jsou to jenom děti. Co máš pro mě tak důležitýho? Co to je? Líbí se ti? Ty se mnou chceš zasnoubit? No. Já se s tebou chci taky zasnoubit. Tam ne, tam mi spadne. Ten je krásnej. Dík. To bych uměl taky. Na zlato a diamanty se nachytá přece každej. Tak co teprve ženská? Ten musel být drahej. Ale pusu mu nedal. Viď? Co když schramstne zlato a pusu mu nedal? Dej mi to. Dej to sem. Chci taky vidět. Dala mu pusu. Dáme. Tohle si vypije, ten prsten jsme si nedomluvili. To teda jo. Je to podrazák. Tak já už půjdu. A kam? Teď už budeme pořád spolu. Jsme zasnoubení. A to se nedá zrušit. A co to šedou? No docela jsem nevěděl. I love you. Je česky miluji tě. I love you. Hav. I love you. Hav. Mami, já toho pejska chci. Zdeněčku, pojď, prosím tě, na tohle nemáme peníze. I love you. Děkuju vám. Kolik jsem dlužná? Nic. Co myslíte, který mi budou slušet? Všechny. Jste teda dobrý obchodník. Já se vezmu tyhle, jo? A tamhle tu žlutou noční košili, prosím vás. Pro lepší orientaci návštěvníků v Pražské byl instalován před budovou... Jovko, SOS, yes. Co bylo ve škole? Nic. Dobrý, tu písemku jsme napsali. No tak. Co je s tebou, Josefe? Zasnoubil jsem se.
to bude háková. Uklidil jsi to dřevo za tou kulnou? Ne. Co jí mám říct? Tak to uklidí ona. Ale tak. Já řeknu, že to uklidíš. To se trefí vždycky, když jíme. No, paní Háková. Tak jste tu. No to je štěstí, děkuju bože. Já jsem myslela, že vás nenajdu. Prošla jsem celou pravdu. Dobrý den. Teď já jsem Martička. Sašo. Martička. Ty se nepozná. Martička, to z tebe je slečna. Je to možný. Je to možný. Martička. A proč jsi nenapsala, nebo proč jsi nezavolala? Já bych ti... My bychom ti přijeli naproti na nádraží. Já jsem ještě včera vůbec nevěděla, že pojedu. Dneska jsem se brala kufry, sledla do vlaku. Vůbec nevím, co se mnou bude. No to je dobře, že jsi přijela. Já jsem hrozně nešťastná, Sášenko, hrozně. Ale ne, jo, ale to nebude tak hrozný. Tak pojď dál, pojď. Všecko nám to vypoví. On mi řekl, že nemám básnickou duši. Kdo? A že jsem přízemní a povrchní. Že neumím vařit. Já bych to, že neumím vařit. My jsme se měli za měsíc brát. A on si našel jinou. Ach, bože můj. Ale kdyby jsi ji viděla, tak má šerena. Šerena, pošklivá. Já jsem myslela, že jí dám pár facek. No, tak jsem se sebrala. No, jsi tady u nás. No, nevadí to. A to víš, že ne. To víš. Pojď, představím tě mojí rodině. Jo, to tady máš rodinu. Dobrý. Tak, tohle je Martička. Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme sestřenice. Naše babičky. Ne babičky. Prababičky. Prababičky byly sestry. No, my jsme sestřenice. Martička teď bude u nás nějaký čas bydlet. No, než si seženu práci. No, no a ustalují... U Vendulky. Vidíte? Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Láďa. Já jsem Martička. Tak to, že vás, sestřenko, ještě neznám. Asi mě vás Saša tajila. My jsme se taky dlouho neviděli. Tohle jsou naše děti. Vendulka, Josef a Žofie. Teželva. Budete si rozumět. Se Želvou. Čau. Čau. Co je? Ale návštěva. Josefe, co to je? Josefova snoubenka. Ježišmarja. Vezmeš mi tašku? Dík. Strašně mi blbne budík. Zaspala jsem. Hele, mám rovně pěšinku. Proč ale? Ježišmarja. Ahoj. Ahoj. Máko, se hraj. Ježiša. Vystřel, teď budu vedle Josefa sedět já. No dělej. Hop, dělej. Hop. Co se ti dneska zdálo? Já nevím. O mě? Sakra, nemám úkol. Stačíš to? Prosím. Josef, chytej! Jseš blbej. Nevšímej si jich a hlísů. Josef má, co chtěl. Dobrý den. Sednout. Bajerová.
že jsi přesedla. To chtěl Josef. Já se vedle něho určitě zlepším. No, když myslíte. Tak co budeme dělat? Zahrajem si. Je, šlachy, fuj. Šlachy? Mám něco lepšího. Kouříš? No, už jsem přestal. Dneska dáváš televizi přímý přenos Ligy mistrů. Hm. Budeš se koukat? Já na sport moc nejsem. Ne. Na co koukáš? Tebe baví hasiči? Hoří, hoří. Pojď, prosím tě. Jsme doma. Dobrý den. Tady nikdo není, jsme to úplně sami. My se nezouváme. Chceš školu nebo... kolu? No, tak... třeba kolu. Já jsem si tam myslela. Připijem si? Hm. Tak na nás. Vaši už asi brzo přijdou. Ne, máma chodí pozdě a táta už tu nebydlí. Máme fůru času. Nejradši bych tam vlítnul a... já taky. Ty vado, co tam asi dělaj? Držubu. First place, I don't support the team. I can't take direction, and my socks are never clean. Teachers dated me, my parents hated me. I was always in a fight. Nepustíme si ten fotbal, dneska hrajou naši. Mě fotbal nezajímá. Pojď, zatancujem si. Tohle tomu podrazákovi neprojde. Ten se bude divit. Nevšímej se toho, my jsme doma. Vem to, třeba je to něco důležitýho. Haló? Tu Lenu Bojerovo, doufám, že neruším. Jo,
vás jen upozornit, že ve vaší blízkosti se vyskytuje jistý člověk, který dělá podrazy a rozdává kradený prsteny. Některý vydává za pravý, ale jsou to jen padělky. Padělky? Ano, je to obyčejný zloděj. Zloděj? Slyšíte dobře, radíme vám, dejte si na něj pozor. Je to nebezpečný zločinec a je po něm vyhlášeno celostátní pátrání. Ale to se mi hrozně líbí. Je to takový vzrušující, pane Máchale. Tak, a máme od nich pokoj. To bude chtít normální masakr. Že tu se mnou ještě chvíli zůstaneš. Garde, Josef. Ahoj. Kde jsi byl? S klukama. Podíl efektních hodnot výstupního a vstupního napětí je přibližně rovný podílu počtu závitů sekundární a primární cívky. Transformátor je zařízení, které umožňuje měnit střídavé napětí U1 na střídavé napětí U2 se stejným kmitočtem, ale jinou hodnotou. To si dneska pošmákneme. Doufám, že Marta není vegetariánka. Ty holky s tím jídlem dneska pořád tak blbnou. Ale chtěla by to přisolit? Nebo že bych tam dala česnek? Co? Ty? Zařízení, které umožňuje měnit... Ale mi děláš! Řekli byste mi laskavě, kde se mám učit?
To, co třeba tady? Nebo v obejváku? A proč? To je můj pokoj. Zítra budem psát písemku a já na to potřebuju klid. Proč jste ji šoupli zrovna ke mně? Prosím tě, jak můžeš takhle mluvit? Co pak jsi nevšimla, jaký je? Teď je to chudák ženská. A co já? Vy nevíte, jak je mně? Jdeš mi na nervy. Transformátor. Je rozmazlená. Zařízení, které mě nic. No tak se snad najíme, ne? Transformátor. Nebudeme už dál na Martičku čekat. Josefe, večeře! Které umožňuje měnit střídavé napětí na střídavé napětí u dva se stejným kmitočtem, ale jinou hodnotou. Podíl počtu závětů se tak co to dneska máme? N2 a primární. To je kuře nebo čočka? Se nazývá transformátor. Nákyp. Transformátor. Jak už toho. A yes. Tak dobrou chuť. Ty se zase dneska nevyklepal. Co? Dobrý. Víš, Vendulko, musela to být pro Martu strašná rána, když si ten její klidně zruší zasnoubení. To je dobrý, ten její si klidně zruší zasnoubení a já ji mám teď naloženou v pokoji. Cože? On zrušil zasnoubení? No. Jsi opravdu strašná, Vendulo. Představ si, kdyby se to stalo tobě. Tati, to jde? Co? No, zrušit zasnoubení. No, jak vidíš, tak jde. V takových těžkých situacích si prostě musí lidi pomáhat. Mně jí tak líto. Chudák malá. Dobrý večer. Večer. Já jsem tak strašně vděčná, Sášinko. To vám nikdy nezapomenu, že jste se mě takhle ujali. Už se mi daleko líp. Tak, jak dostanu hlad, tak je to vždycky známka, že jsem z toho nejhoršího venku. Ty jsi plakala. Prosím tě, přece se kvůli nějakému pitovečkovi nebudeme trápit. Nemám pravdu. No mám, když jsem tady, tak si to pěkně užiju. Co to je? Nějaký bažant nebo králík? Čočka. Čočka? Teda počkejte, až vám uvařím já. Se budete divit. Se budete volizovat až za ušima. Třeba ještě dneska? Dneska ne. Dneska ještě musím něco zařídit. Nějak ze sebe tu lásku musím vypudit. Jednou provždy. No jo. To je rozumné. Vendulo, co tam děláš? Vendulo, otevři, slyšíš? Vendulo, okamžitě otevři, slyšíš? Já tě vidím. Vendulo, co tam kouříš za svinstvo? Vendulo! Tady jsi ven! Slyšíš? Já nekouřím, já spím. Pro boha, co se to tu děje? Co? Někdo tam není? Otevřete! Hoří, jdu zavolat hasiče. Otevřete! Slyšíte? Tak jdem v koupelně! Marta. Dobeňského 12, Praha 4. Hlásím, že u nás hoří. Co tam děláš, prosím tě? Zbláznila se! My love is gone. Yes, but it's no longer by my door. He left at dawn. Aspoň myslím, že to nejsou žádný mrtvý nebo zraněný.
promiňte, sestřenko. Co? Pálím svoji minulost. To se snad nesmí. Mami, tati! Už jsou tady! Přijeli! Už jsou! Tady. Tak paní, tu pokutu nám pošlete do třídu na účet, jo? Jistě. Moc se omlouváme. Víte, ten náš klub vás od malička obdivuje. A teď já byl taky takovej. Jo, no. Stojí nás to hodně prachu. S Bohem. Nasle. A mějte se. V téhle rodině snad nikdy nebude klid. No, to si taky myslím. A Josefe, ty hasiče si tentokrát zaplatíš. Mami, ty jsme malé pohořili. Jo, jako minule, víc, když jsme flambovali. Vždyť nás to stálo 5000. A připrav si, prase bude zabíjačka. To ne, mami. Nediskutuj. Ladislave, co tam děláš? Pojď už spát, já to tam uklidím. Poslední noc, pašíku. Dobrou noc. Čtyři, sedm, devět. Do zadku tě kopneme dvě. Ty už se maluješ? Trošku. Tak pojď. Vždycky, když budeš štít, tak si můžeš cokoliv půjčit. Jo? Třeba tohle. Bez tohohle já už bych nevyšla. Pořád dokola, že se na to nevykašlu. Taky by to mohl vytřít někdo jiný. Stejně se to zase hned pošlepe. Pozor! Pozor, klouže. No to jsem zjistil. Je tu zima. Dobrý, díky. Lok, dneska příšera opustila s kockou. Zákrec se pustila. Kule, mě jdu střihnout. Chceš čaj nebo kafe? Kávečku. S mlíčkem, prosím. Idiote, víc na zánku jeden vypatlanej. Sem. No já to říkám, dům hrůzy, asijská invaze, v noci požár. Co jste to prosím vás dělali? Ne, dobrý den! Kolíku, nový najemníci. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Ani pomohli. Já vím. Ty
se s nima znáš? Povídám, ty se s nima znáš? Tak on není tu kam nenám.